se Lubomír Kábert a rád bych vám ukázal pozdrav Kábert Cupu. A nejprve vám to ukážu pomalu a pak bych vám to ukázal v rychlejším tempu. Takže na začátek stojíme tak, že máme paty špičky u sebe, narovnáme se a ruce máme podél těla. Pravou ruku dám na levý rameno, udělám krok stranou a zároveň se otevírá pravá ruka do strany, udělám písmeno T a nechám levou nohu propnutou. Pravá ruka jde na hrudník, levá ruka jde nahoru, zavřu nohu k sobě a udělám úklon, mírný úklon a obě dvě ruce dám hezky dozadu. Teď vám to ukážu v rychlejším tempu. Takže 7, 8 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takhle má správně vypadat pozdrav Kábert Cupu. Já doufám, že je všechno jasné a budu se na všechny moc těšit. Mějte se hezky, díky.